Co se dá dělat na nejtemnějším místě České republiky, narušení našeho soukromí nebo můj ponor do ledového bazénku? Tohle všechno a ještě mnohem více uvidíte v dnešním videu. Dávejte like, kolik se přihlásíte k té nejlepší rodině na tomto marafakin internetu, protože ty nejlepší merch na martinglip.cz a nezapomeňte sledovat až do samotného velkého finále. Ráno! Co tak tohle to je třeba úplně skvělej chain. Jakýho máš, prosím tě? Z AliExpress. Kolik tě stál? Platil přítel, já ne. Správně, správný postup. Čemu se smíješ, brouku? To vtipný, protože to je pravda. Vůbec se s tím nestotožňuju. Já si myslím. Co říkáš na dodávku, brouku? Trošku se bojím tam nastoupit. A to na 5 metrů. Teď to budeš muset otočit. 5 metrovou televizi dáme do 4 metrového autobusu. Dáme to tak, nech Maťo má pod hlavu, sadni si. Cože? Nech to má na hlavě, Maťo. Co? Počkej. Já si úplně nejsem jistý, jestli moje krční páteř je spokojená. Vybrali jsme si ideální místo. Takový luxus, ale... Ne. Tak problém vyřešíme jednoduše. Tak. Jo! Nice. Počkej, hold up, my máme obývák. Kuchyňku. Máme všechno. Máme i záchod. Máme kočku. No nic, zavírám. Brouku, co tady dělá? Chceš pohladit? Ježiš, aha. Tady ta kočka nám právě vlezla do pokoje těmahle dveřma. Podívej se, já si myslím, že bychom si měli nastavit nějaký základní pravidla. Jo, já chápu, že se ti tady líbí, chápu, že tady předeš jako o život, ale tohle to je náš pokoj. Zasloužili bychom si trošku soukromí. Před chvilkou jsem přilítla banda tak 15 dětí pro fotku a rádi bychom si odpočinuli. Ale nevypadáš, že by si chtěla odejít. Jsi už velká kočka, myslím si, že by si měla mít trošku rozumu. Už nejsi kotě, chápeš? Vypadá, že ti to je úplně jedno, že jsi mega spokojená. Brouku, zavři ty dveře, necháme si jí. Kde je ta kočička? Ježí Kriste, čo, ty vole, tak to bylo fakt, jako to vypadalo fakt hustě. Jo, kočičko. Tak chtěli barák s kočičkou, kurvý. A my v něm žijeme, však jsme na... Ale oni mají kočičku v životě. Teda být strese. Takže máme třetí kočku. Berete si ju? Ona čakala na těba. Ano. Až se podobá ti trošku. Právě se nacházíme v tomhle naprosto nádherném areálu v Jizerských horách, kam jsme byli společně s dalšími youtubery a influencery pozváni Samsungem, abychom tady jednak absolvovali workshopy o tom, kterak správně nakládat a naplno využívat naše telefony a taky proto, abychom si trošku oddychli a odpočinuli, protože tahle ta příroda, která je všude kolem, tak tomu vyloženě vyzývá. Je to tady naprosto nádherný. Co jsi prosím tě zase provedla? Já jsem našla prasátko a on mi chrochtnul. Ježiš, on má strašně dostupný čumáček. To, co mu kouká z té pusy, to je nějaký kel, nebo to je... Ne, to je zub. Ježiš, on tam je ještě jedno. Jo. Podrvej ho. On se úplně natáhl. Jestli teďka řekneš, že chceš prase, brouku. Já chci prase. Ale ne. Já nevím, kolika se dožívá prase. On se záleží na tom, jak velký máš hlad. Jaký bylo, prosím tě, tvoje největší narušení soukromí z hlediska tvé YouTubeové kariéry? Když mi někdo zaklepal na dveře v bytě. Ne, že dole zvoní na zvonek, ale normálně začal klepat na dveře a prostě dobrý den. A já že do baráku, a já, že to je přece nějaký soused, kdo jiný by se tam totiž dostal. Ne, přišla holčička se svojí mámou. A svojí mámou. Můžeme se s tebou vyfotit. A já. Jak jste se sem pro boha dostali? Jo, tohle bylo otevřeno, nikdo nezapouk dveře. Aha. Tak příště, až přijdete, tak přineste nějaký rum. Přišli znova a přišli s rumem. Taky fakt? Jo, se bylo 16, to ta máma jí to musela koupit. Nechápu to, ale asi pochopili, že se to sluší a patří. Víc si řekni něco. Třeba toaletě, když ti dojde, víš mi. Chcete se jít vyfotit, přineste rum, prosím. Na jedné YouTube akci nedávno, tak našemu kolegovi youtuberovi donesli křečka. Normálně živýho jako dárek. Byla to shopaholic Adel? Hele, nevím, kdo to přinesl, ale myslím si, že ho nakonec vrátili do Zverimixu. Protože co jako v ten moment máš dělat, to je jako hrozná situace. Toho křečka nebudu brát, ne? Imagine ale, že ho dostaneš v krabičce a že se ho rozbalíš až v backstage. Ne. Chodil by se radši s holkou, která už má dítě, anebo s holkou, která má OnlyFans. Co má dítě? Už jsme si rozuměli, chápeš? Co bys vybral ty? OnlyFans je seriózní biznis a pasáctví, který provozuje Adam Kajumi, je naprosto v pořádku. Aha. Tak to byly hodně nepopulární názory, ale tak jo, a bylo jich hodně najednou, wow, dobře. Proč taky dáváš otázky? Teraz já se těma opýtám, že co si ty myslíš o tom, no? Kdyby si měla OnlyFans, tak ti ty fotky fotím normálně. Já si právě myslím, že Martin by vymýšlel content. Fotky a co tam musí dávat. Jako takhle, ten OnlyFans bych de facto provozovala spíš já a Diviška by byla akorát modelka, ale jinak jako business a celkově. No to byste si mohli jakože rozdělit ty prachy potom. No jako jasně, s tím jako se počítá samozřejmě. Večer jsme vyrazili na ono nejtemnější místo v naší zemi, které bylo kousek od hotelu, abychom si zkusili menší noční fotoshooting. Já se nachotáme v Tatrách na Slovenských horách a dnes budeme si ukazovat, jako si vyrobíme lžící z dřeva. To čo máš? To je nočné vidění. No jasně, že ano.
Chceš tam záběr na člověka, co žere? Potřebuju tam záběr na člověka, co žere. A mně napadlo, že když nastavím na mobilu dlouhou expozici, na drona přidělám ledkový světílko a začnu lítat kolem lidí, mohly by vzniknout dost zajímavý snímky. Tak dobrý, vydrž. Když se seknu do ruky, tak se omlouvám, jo? No vole. Dobrý, už se bavíme konečně, tak. Je asi půl jedný ráno a pomalu jdeme spát, teďka jsme dorazili na pokoj. Ne, kde jsi vzala? Já jsem otevřela dveře, řekla jsem Čiči a ona běhla dovnitř, takže máme společníka. Ne, přece jsem nebudeš brát. Brouku, ta kočka s náma spát nebude. Ještě jsem neviděl hotel, na kterém by podávali na snídani krupicovou kaši, takže to je mega super, palačinka s třemi druhy pomáčky. A krupicová kaše se samozřejmě nemíchá, to je jasný. Vzala párek. A salám. Dieta. Si pleteš věneček? Já si pletu věneček. Ale to vypadá jako moc hezký věneček. Děkuji. Ukaž věneček. Trošku by to chtělo. Jo. No teda, fešanda. To by to úplně sluší. Ukaž, koukni na mě. No jasně. Ahoj. Ježiš, to vyšlo. Největší problém s tím, když se stane bubla výřivka, že jenom sedí s pěti strangerama ve vaně. Trošku si připadám týkon, jako že jsi radši s holkama se smusou, tak trochu žádlím. Ale broučku, tak to je přece smusa. Žádlím na smusu. Žádlíš na smusu? Holky mi jsou jedno, ale žádlím na smusu. Já ti úplně jako rozumím, to dává smysl. Podívej na tak pět drinčík, ty okay. Ale Šimone. Šimone, kam jdeš? Neočkej. Ale takhle, takhle to ne, ale takhle, ale Šimone. Ale Šimone. Co děláš, Šimone? Šimone. Vítejte v sauně. Jau, to pálí! To pálí jako svině, kámo. Já na to jenom sednu a strašně to pálí. Já se na to lehnul. Ale víš, co mě bolí nejvíc? Co? Před loktí tady. Jau, to strašně pálí. Okej, co je to? Vydržet. Mně se chce už ven. Já už taky ven. Minutu a už chci ven. Ale chcete zkusit ještě to naproti, tam je ještě jedna. Zkusíme? Šimone. Bobová dráha je jeden z nejlepších nálezů, na jaký lid co přišlo a je to velmi zábavná krátkou chvíli, vřele doporučuji. Tak jo, let's go, jdem. Můžu rovnou další?